Ne, ne, kecáš. Jojo, nekecám. Jedem! Co děláš? Jede auto, ale je daleko. Zastaví. Jdeme. Zprava dobrý. Jdeme. Pro chodce je těžké odhadnout bezpečnou vzdálenost vozu. Většinou nepočítají s tím, že auto může jet rychleji než 50 km v hodině a řidič se nesoustředí na jízdu. Jdeme. A co se zatím děje v autě? Řidiče provoz moc nezajímá. Teprve teď spatřil děti na přechodu. K přechodu zbývá pouhých 20 metrů. V tuto chvíli je vzdálenost auta od přechodu 20 metrů. Obvyklá reakční doba řidiče je 1 sekunda. Auto jedoucí rychlostí 70 km v hodině urazí za 1 sekundu právě 20 metrů. Toto auto tedy začne zpomalovat až v momentě srážky. Úplně zastaví až 25 metrů za přechodem, když už je pozdě. Zranění dětí při srážce v rychlosti 70 km v hodině budou smrtelná. A jak by situace vypadala při rychlosti 50 km v hodině? Auto jedoucí rychlostí 50 km v hodině urazí za 1 sekundu pouze 14 metrů. Nepozorný řidič začne tedy brzdit 6 metrů před přechodem. Úplně sice zastaví až 8 metrů za přechodem, ale v momentě srážky pojede mnohem pomaleji. Zranění dětí tak nemusí být smrtelná. Pojď se podívat, jak by to dopadlo, kdyby byl řidič pozornější a všiml si dětí o půl sekundy dříve. Tentokrát řidič zaregistroval děti dříve, už ve vzdálenosti 30 metrů před přechodem. V tuto chvíli je tedy vzdálenost auta od přechodu zhruba 30 metrů. Jede však rychlostí 70 km v hodině. Než zareaguje a začne brzdit, ujede dalších 20 metrů. V době, kdy začne brzdit, zbývá k přechodu pouhých 10 metrů. K úplnému zastavení však potřebuje 25 metrů. Srážka byla tedy zase nevyhnutelná. Zranění dětí budou velmi vážná, ne-li opět smrtelná. Asi si říkáš, a co kdyby jel podle předpisů rychlostí 50 km v hodině a dával pozor? Tak se na to podívej. 30 metrů před přechodem řidič registruje děti. Než zareaguje a začne brzdit, tedy za 1 sekundu, ujede 14 metrů. A na zastavení potřebuje dalších 14 metrů. Auto jedoucí 50 km v hodině tedy potřebuje k zastavení celkem 28 metrů. Na 30 metrech stihne zastavit. Věnuj se řízení a dodržuj maximální povolenou rychlost. Snížíš tím pravděpodobnost, že někoho zabiješ. Pamatuj na to. Řidič by při průjezdu této ulice 70 oproti 50 ušetřil pouhé 2,5 sekundy. Stojí to za život dítěte? Chodci nejsou nesmrtelní. Ty to zvládneš, CZ.